Do školy. Proč jde do školy? Protože. Tak asi dneska je ten slavný den, kdy mému tatínkovi splní se dávný sen, že jeho Pinokio nebude jak v lese kmen, ale začne být školní třídy člen. Já teda nevím, jak vy kolem. Tváříte se na to být učiteli školem. Já z toho mám pocit divný. To už se jako nebudu jen potulovat a dělat lidem šprýmy. Já mám přeci své dobré kamarády. Co pak jenom ve škole mohou být děti rády? Lišák s kocourem jsou přeci milí. Budu bohatý, až dovedou mě k cíli. Tomu poli, co tam peníze rostou. A pak třeba se stanu tady i starostou. Nebudu přece kamarádit s hlupáky. A nebudu jen tak celý den sedět mezi spolužáky. Vždyť je to tak lehké, nemít povinnosti a jen si běhat. Na dobré radě nespoléhat. Je to černé svědomí, kdyby mě netížilo. Jak by se asi mému Geppettovi bez Pinokia žilo. Tak to zkrátka jeden den zkusím. Budu věřit svým oslým uším. Poslechnu si paní učitelku, do rána zvládnu matematiku v celku, do půlnoci začnu číst a zítra, to jsem si jist, budu svatý jako v Bibli list. A hele, prodlužuje se mi nos, ale to se vám jen zdálo, to někde zpíval Kos. Já bych přece nikdy nelhal, to jen kůň v dálce řektal, já jsem Pinokio, hodný chlapec, co se do školy těší, jako tam ten vrabec. Tak pojďte se mnou, kamarádi. Naštěstí to budeme jen, co se rodiče vrátí. Tak začíná naše dobrodružství. Jen pojďte dál, jen posel, tak začíná naše 12. noc a dřenem. Já prosím všechny, abyste si stoupli pode mě, ať se můžeme společně vyfotit. A potom jenom děti půjdou do školy. Dívejte se tam dopředu v salistu. Umývat se sír, marmeláda, jitrnice, pomáčky. Už to.